Up and down. Ahoj lidi, tady a vítejte u mýho novýho videa. Dneska jdeme překvapit mámu novým iPhonem, iPhone 12. Tak doufám, že se vám video bude líbit, pokud ano, dávejte like a jdeme na to. Čau. Ahoj. Mám tu dárek pro jednoho z vás. Dárek pro mámu. Novej telefon. Je to fake? Jaký fake? Proč cože? Je tenkej, že jo? Myslím si, jak je tenkej, že je to fake, ale není to fake. Ne. Proč by to byl fake? Já jablíčko znám, ale počkej. Aj, já nedostanu tak roztomilý telefon, ty jsi dobrá máma. Máma na kuchyni, to je tak typický pro mámu. Vždycky vaří něco. Ale je dobré, jídlo. Den žen. MDŽ, vy máte mobil. Teď nikdo nerozumí, co tam říkáte. Jak dlouho máte vůbec? Kolik let? 3. 3 roky jenom? No. Jenom 3 roky? Jenom 3 roky. A blbne už, že jo? No. Tak třeba není v mobilu problém, a je ve mně, já už jsem stará paní. Cože? Počkejte, říkala, že máte bába. Možná, že potřebují sluchátko, a ne mobil nové. Ty krásno, OK. Sluchátko potřebuje, a ne mobil. Pro mě? Jo? Ne, pro jednoho z nás, Ljuba. Možná jo, poperte se o to, poperte se, kdo dá víc kliků na jedné ruce. To je můj, to mě nastalo, počkej. To já ani na to nebudu dávat obal, jak je hezký. Já by to ani do ruk nebral, já by to v krabičce nechal. To je překvapko. Mě se klipou nohy. A proč ne to dělat? Tak si sedněte radši, ty vaše nohy. To maminko sedí, rozdechaj. Tak, já už budu dobře slyšet. No to nikdo neví, jestli tohle je kvalitní telefon teď. No a jak to zprovozíme? Co je v balení ještě? Teren kabel, nabíječka, jakoby vidlice už se tam nedodává. Takže vidlice máte z původního telefonu. To jablíčko je pěkný. Že je hezký. Hej, tati, s váma a dárkama, to nemá cenu, já jsem vám koupil na rozkanou k Vánocům vybavení na ryby. A jak vypadá? No počkej. Naroskám, v září jsem mu dal dárek a do dneška, a už je březen. Kierci, teď. To ještě nevyužil. Lidi, celou republiku povolenku mám. Jedu na Moravu, všude budu chytat. Když nebude zákaz okresu. Ano, samozřejmě. Uh-huh. Aj karamba, táta úplně žárlí. Koukejte, jak závidí, že nemá nejnovější telefon. Vidím, jak ho to trápí. On je nejšťastnější, když dostane nažrat. No. Jsem zaskočena, takže nemluvte na mě. Ňamko, nazdar bazár, jak jsem tě dlouho neviděl. Ty frajere ušatý. No, tu jsi ty? To je ňamka. Tenhle králík má svůj Instagram. Pojď. Ty jsi útek do květináče, ty si hraješ na to, že seš kytka? Jaká kytka? Kytky neutíkají, tak zůstaň stát. Kam jdeš? Pojď sem, ti říkám. Já jsem parkourista, já tě chytnu. Tam nejseš v bezpečí, jestli si myslíš. Tady seš v pasti. Ne. Tady ne. Seš v pasti, můj bude. Já nic nikomu nedlužím. Čeština, region, Česká republika. Rychlý stav, nastavit ručně. A jedete bomby! Teď nastavte Face ID, udělejte svůj ksich. Musíte točit hlavu různě. To je vtipný. Začít, musíte teď nejdřív začít. Teď už máte skenovat. Vy jste se tam ksich chtěla zbytečně. Teď do stran, na všechny strany. Pořádně, nebojte se toho. No, vidíte, jak vás to tady skenuje. Apple iPhone 12, 128 GB bílý. Vy máte novější telefon, než mám třeba já. No teď říkám, tohle je nejnovější na trhu. Ale tenhle telefon, já jsem říkal, mám nějaký rozpočet u operátora, který mi vyprší, protože mi končí smlouva, tak jsem si řekl, no ty král, no tak volám tátovi, táta, já nic nepotřebuju, já mám všechno, já jsem šťastný, já mám ňamku, to mi stačí. Jo. A táta řekl, no máma furt si stěžuje, ten telefon nefunguje, není rozumět. Já máš prsty. A já, no,
Raziko, vypináme se smetana, vareniky. Tohle jsou, dámy a pánové, vareniky. A je to strašně dobrý žrádlo. Uvnitř je co? Tvaroh? Jenom tvaroh. Tak to je těsto, těstový ty, jak se jmenuje? Taštičky. Taštičky, vevnitř je tvaroh a nejlíp se to jí se smetanou a musí to být posolený. Mega dobrý. Ten dárek, tak ještě ti přidám. No ježiši! Vidíte to, já tam mám mobil a máma mi dá nažrat, to je docela fér, ne? Co robíš? Kdo to žere? Je taky někdy. Já těhle s ním okolo 10. Víc nedám. Dáš. Tak lidi, zbývají mi poslední dva. Vareniky. Vareniky. Dobrou chuť. Mňam. Dobrou chuť. Sam sobě. Nejhernější doba z toho telefonu to je korobočka. Jo, ta krabička je fakt kvalitní. To je fakt hustá. Ona je 3D. Tady tenhle ten obrázek mami je vystouplej. Jak mám odemknout? Němulka, Jánka. Odemknout? Odemknout a všechny kontakty tam nastěhovat. Jo, dobrý, já zavolám chlapi, jo. Rafane! Dobré. Dolů už, jo? Přes garážem. Dobrý. Nastěhovat. Hello. Ty, hello, tam už si tam váží. Nekřič, tati! Ej, perdělo! Tati, dejte si vejš. Dejte si vejš, ty tepláky jsou nízko. Tohle už jsem dlouho nedělal. Jako nejlepší je, když tohle uděláte v restauraci. To vás lidi fakt budou milovat. Asi budu mámě kupovat ty telefony častěji. To je dobrota. No a teď to jenom nastavíme a přeneseme všechno, co máte v tamtom telefonu, v tomhle telefonu, na tenhle telefon, jo? Chápem? Ježíš Maria. Do toho nového telefonu potřebujete se přihlásit na Google účet a pak se vám tam vlastně stáhnou všechny věci, co jste měla na tom. Na tom starém iPhoneu. To znamená kontakty byste tam měla mít uložený, to jsme vám nastavovali s Jurou. Tohle musíte zadat tady čtyřmístný kód, co jste měla nastavený tady. Přerášíme. Prý musíš natáčet bordel. Jaký bordel? Vidíte, to je domácnost. Domácnost. Robine, vystřihne to. Co? Uklid za mámu. Místo mámy. Tady ze spoda takhle vždycky přejedete nahoru a to je tlačítko. Tím, že uděláte tenhle pohyb. Co tady bordel dělá? Odpadky. Jo. Odpadky. Tak zatím. Papa. Jdete prostě kouřit. Jen to jo, nikomu ani mu. Jo, sorry. Teda, jakou máte vidlici? Jestli tohle to bude strčit do vaší vidlice. Můžete vyndat ten kabel z toho? Jo, vy máte takovouhle, tak to není originální iPhoneácká. To nebylo jo, bylo možná, že jo? Aha, tak to nepůjde, mami. Nepůjde. To je jiný kabel. To se musí koupit speciální nabíječka. Rychlo nabíjecí, tohle no, 100. No a kde to koupím? Ty vole, to já nevím. Takže vám k tomuhle telefonu je potřeba ještě pořídit ochranný sklíčko na displej, obal, průhledný. A to zaplatím já. Jo, fakt. A takovejhle bych doporučoval ochranný to. Průhledný. Ten je pěkný. A on je speciální, že nežloutne. A kolik to stojí? Nevím, 2500. Tak mě nevadí, že bude žlutý. Nebude, nevadí už. Mě to nevadí. Jo, a ještě to vidlice, no. Přenos dokončen, mami, hurá, můžem slavit. Ještě musíme přendat teda SIM kartu. Pořádně to tam strčte, no. Silnějiš musíte. Tak. Aha, a teď to zatáhnu. To jo, jo, to by měl být stejná velikost SIMky. To je mikro SIM karta. Vítá vás iPhone, tak no, co tam ještě bude teď? Jo, a můžete asi takhle, swipe. A jsme tam. Ahoj, mami, čau. Je to hezký? Dobrý zvuk? Počkej, ale to asi nahlas, ne? Ona je v šoku, jak krásně to slyší. Tak zalezli do místnosti. Čau. Slyšíte mě hezky? Teď mluvím přes reproduktor. No, je to hezký zvuk? Ne, no to bude mě. Mikrofon. Fakt? No tak vidíte to, tak to funguje. Tak buď šťastná. Skáčem. Jak to zapnou, tam jsou různý jako bytky. No raďte mu, já vůbec nevím, brácha teď volá a chce poradit od mámy, jak si udělat pizzu. Tak a pak to druhý. To nemůžete swipovat, to je jeho video a vy tady s ním hejbete.
Počkej, no já si myslím, že máš zapnout tohle. Jak, on to nevidí, on to nevidí. Tu kytičku máš zapnout. Jakou kytičku do prči? Tak to jsem nečekal v tomhle videu, kámo, to je fakt moc tohle. Tati, kde má ty mimínko? Tohle je roztomilý. Táta je fakt zamilovaný. Já jsem se tady opřel o tuhle tu skříň, co visí ve vzduchu, jo, kde má nohy. A prostě to spadlo a vyrvalo se to, no. A proto to tady táta musel opravit, jo. Takže on to tady opravil, ale furt nevymaloval. Máme čas. Day two. Lidi, vítejte u dalšího dne. Konečně mi dorazil ochranný sklíčko na iPhone 12 a taky obal, takže jedu za mámou a půjdeme jí to tam namontovat, tak uvidím, jak to celý dopadne. Čau. Čau. Tady máte. Děkuju. No a zkuste si to sama namontovat. Já jsem vzal ještě tady od Panzerglassu tenhle speciální spray na displeje, na čištění. A vzal jsem ještě hadřík. Vzal jsem ještě jeden hadr, tenhle ten. Dva kryty, můžete mít tenhle ten s černým. Vidíte to? S černýma okrajema, průhlednej, anebo tenhle ten, co mám já. Jo, to Panzerglass, sklíčko ochranný. A oni jsou dva úplně naprosto stejný, jo, jsou stejný, antibakteriální dokonce, koukejte, antibakteriální. Ne, no právě, že kvůli covidu to prodávají. Před covidem to nikdo ani neprodával antibakteriální, to nikoho nezajímaly bakterie. No a teď tam máte návod. Nějaký hadry nebo co to je? Jo, jo, to jsou hadříky čistící, oni jsou úplně mokrý, vlhký. A tady je to sklíčko samotný. Tady je předek, tady je zadek a tady je předek a jsou z obou stran zalepený zatím. Tohle to je samolepka na čištění taky, těch, vlastně to nalepíte na displej a sloupnete to. No, tak jsem na to zvědavý, máma zatím tam naleští telefon. Tak to stačí? No. Hlídej mě! Jo, musíte to pořádně, neumím. No, pořádně. Vy máte brýle? No, pro jistotu. Půjčuju u táty. Jo, jasně, to se bere za to. Takže. Musí se to trefit, no to je to, na tom úplně to nejtěžší. A já jsem se netrefil. A teď už ten předek, koukejte, to můžete takhle stoupnout, to je už v pohodě. Aha, to je, tady jsou prachové částečky. Oni tam strčejí takhle, já vůbec nevím, jak to dělají, jo. Ono se to může lepit několikrát, ale jsou tam pořád, jakože. Tady jsou tečky a tady, tady je tečka, jo. Stejně jako mě, to no. Jim nevadí. No mě by to úplně rozsekalo život, já bych mohl prostě, já mám depku, já mám depresi z toho úplně. Tak. Tohle odbalte, no. Takhle, ale já ještě jednu věc tady nevidím. No to má zacvaknout takhle. To je zajímavý, takový povrch, takový jakože plastový to je. Zkuste ten druhej. Já přiložím ruku k dílu. Oh. No. To je něco, co? To je mnohem hezčí, že? No. No, ukažte to, no to je krásný. Ty krása, ojo. Já vám nechám tady ten spray, tam píše for all screens, což znamená pro všechny druhy obrazovek. Mhm. No. Takže ať vám slouží. Tak děkuju. Ty krása, já vám ho možná čmajznu. Hele, když tak já vám tady nechám ještě to druhý sklo, tak třeba to nalepíte bez teček. Třeba se hecnete někdy. Odebírejte mě na Instagramu, děkuju. Mňamko, ale na Instagramu se neodebírá, na Instagramu se dává follow, prosím tě. Lidi, jsme na konci videa, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dávejte like, vostu 6. Odebírejte tenhle kanál, klikejte na zvoneček a samozřejmě nebuďte hloupí. Věřím, že nejste, ale vždycky si na novej drahej telefon dejte ochranný sklo, nejlíp Panzerglass, protože jsou kvalitní. A i když vám vypadne ten mobil při parkouru z kapsy, tak se vám nerozbije.
Oh shit, to jsem ale nechtěl, to jsem fakt ale lidi nechtěl. Protože se rozbije jenom to sklo, ale ten displej, který stojí polovinu skoro tyho ceny toho telefonu, vydrží. A máma, když bude skákat beko, tak už ví, že je v bezpečí. Že se nestane to, že jí náhodou vypadne ten telefon a rozbije se, že mami? Ano, správně. Takže mami, pozor na ty backflipy, jo? Jak jsem vás učil, nezaklánět hlavu a tahat kolena k hrudi, jo? Tyjo, to by bylo hustý vás vidět. Budu na to myslet. Budu na to myslet při skakání. Nohy zvedněte ze země a nohy nad hrazdo. No. A tak. No. Dobrý, to je super. Bylo by hustý vidět mámu, jak káče beko. To by se rozložila, kámo, jako Lego prostě, úplně by se rozložilo. Placka bez pádlo. Jo, takže lajkujte a odigrujte kanál, můj merch na enjoythemovement.cz a v létě se uvidíme na Tarikamp, už teď se můžete přihlašovat a nezapomeňte, že jsem vydal novou knížku Tariho svět, tak určitě pořizujte, díky moc za podporu a čau. Puh.